Ahoj lidi! Z obtížnosti funkcí jdeme dneska trochu vyše, protože se podíváme na kvadratické funkce. Poznáme je vždycky podle toho, že nejvyšší mocnina u x je druhá a jejím grafem je parabola. Takže jdeme na to. Pro pochopení kvadratické funkce se odpíchneme od toho, co jsme se naučili minule o funkci lineární. Obecný předpis lineární funkce vypadal nějak takto. Mohla ta funkce vypadat třeba 2x minus 1. Každopádně lineární závislost byla taková, kdy hodnota toho y, tedy té závislé proměny, se měnila s první mocninou nezávisle. Jinými slovy, x -ko bylo na prvou. Vůči tomu kvadratická funkce má tu proměnu x ve svém předpisu vždycky na druhou. Ukážeme si to třeba na příkladu osévání nějaké zahrady. Jo, dejme tomu, že máme čtvercovou zahradu, nebo pole, ať už tam chci osívat trávu, řepku, brambory. A budeme tady určovat to, jak velkou plochu ta čtvercová zahrada bude mít v závislosti na délce její strany. Když se tedy jedná o čtvercovou zahradu, tak velikost té plochy je vlastně strana krát strana. Jo, tedy A na druhou, když Ačko bude ta strana. Když se tady vypíšeme pár hodnot, tak když a ta zahrada bude mít stranu 0 metrů, tak holot ose je 0 metrů čtverečních. Pokud bych měl zahradu o straně 1 metr, tak jedna na druhou je 1 metr čtvereční. Jo, tady se dáme ještě jednotky. Pokud ta zahrada bude mít čtverec o straně 2 metry, tak tenhle ten čtverec už bude mít plochu 4 metry čtvereční. Zahrada o straně 3 metry, by už měla potom 9 metrů čtvereční, 3 x 3. Takže tady vidím, že hodnota té závislé proměné, já tady dám ještě do závorky y, abyste věděli, co je závislá a co je nezávislá proměna, tak hodnota té závislé proměné mi roste už ne lineárně, ale kvadraticky, tedy s druhou mocninou té proměné x. Když si tyto hodnoty vyneseme do grafu, tak ten tvar, který tato funkce bude mít, už nebude přímkový, jako tomu bylo u lineární funkce, ale takové zvláštní půl -učko. Já vám potom samozřejmě ukážu normální graf, ne vynesený mou chorou rukou, ale takhle na začátek to zatím bude stačit. A můžeme si všimnout, že my do té funkce můžeme dosazovat i záporná čísla. Vím, že jsem to teď odvozoval na zahradě a ta má asi těžko zápornou délku své strany, ale čistě matematicky mě tady nic nebrání za Ačko dosadit záporné číslo. Co se stane, když tam budu dosazovat záporná čísla? 0 na druhou furt bude 0. Když za Ačko dosadím minus jedničku, tak minus 1 krát minus 1, tedy součin dvou záporných čísel, je plus 1. Minus 2 na druhou je 4 a minus 3, to celé na druhou je 9. Takže já tady můžu vzít vlastně tuhle křivku a zrcadlově tady dokreslit. Toto je tedy tvar funkce y rovná se x na druhou. Jak jsem slibil, tak dodávám regulární graf. A ta line, na kterou jsem tu dokreslil, tak to je lineární funkce y rovná se x. Mám ji tady schválně proto, abychom se podívali, na srovnání s tom, že lineární funkce, kromě této malé anomálie, roste mnohem pomaleji než ta kvadratická. Kvadratická závislost způsobuje mnohem prudčí růst. Je to vlastně dané tím, že já, když mám y rovná se x a dám tady třeba, nevím, pětku, tak y bude pět. Jenže když tu pětku dosadím sem, tak Y bude 5 na druhou, tedy 25. Jo, to mocnění na druhou razantněji zvyšuje hodnoty té nezávislé proměné Y. Co se týče toho, kde se ty kvadratické závislosti objevují, tak mě třeba napadají povrchy těles. Jo, třeba povrch budovy, povrch koule nebo dráha rovnoměrně zrychleného pohybu. A všechny další třeba fyzikální aplikace, které a zahrnují tu druhou mocninu. Takže kinetická energie nebo výkon elektrického proudu. Dá se toho najít celkem dost. Teďka ta kvadratická funkce by si zasloužila nějakou jasnou definici, nějaký jasný předpis, podle kterého bychom poznali, že se jedná o kvadratickou funkci. Kvadratická funkce má vždycky zápis y rovná se ax na druhou plus bx plus c. Přičemž ačko. B a C jsou reálná čísla a aby se jednalo o kvadratickou funkci, tak to A nesmí být nula. Pokud by bylo nula, tak tenhle ten člen zmizí a už tu máme funkci lineární, protože je tady pouze x na prvou. Kdybych třeba hodil do placu nějaký příklad, tak funkce y rovná se x na druhou minus 6x plus 8. Tohle může být Kvadratická funkce. Nenutně potřebuji mít všechny tři členy v té funkci. Můžu mít třeba y rovná se x na druhou plus x. Z kvadratických rovnic už víme, že tomuhle členu nebo této funkci se říká kvadratická funkce bez absolutního členu. tedy bez toho čísla. Pokud bych z toho úplného vzorce na kvadratickou funkci vystříhal to bx, tak mi tady vznikne třeba tenhle ten předpis, x na druhou minus 4, chybí tam ten lineární člen a tomuhle se říká ryze kvadratická funkce. Jak jsem říkal, tohle to známe z kvadratických rovnic, tam to má své opodstatnění, protože to ovlivňuje způsob řešení, ale tady se bez toho celkem obejdeme, takže jenom taková zmínka. Tak, teďka se můžeme dostat k tomu, jak vlastně tu funkci zakreslit, když mám nějaké zadání. Dejme tomu, že bych měl funkci y rovná se 2x na druhou, minus 4x, minus 1. A teď by mě zajímalo, jak to mám zakreslit. K tomu, abychom pochopili, jak přijít na polohu toho grafu, se potřebujeme podívat zpátky na doplňování na čtverec. Takže pokud to neovádáte, vyjíždí teďka karta, která vás odkáže na video s doplňováním na čtverec. A teďka si ukážeme jeho použití při hledání trochu lepšího tvaru té paraboly, ze kterého už všechno nutné poznáme. Doplnit na čtvrt znamená, že vlastně já tady část toho předpisu dotáhnu na vzorec a na druhou minus 2ab plus b na druhou a to z toho důvodu, že já tady tenhle ten vzorec můžu taky zapsat jako a minus b to na druhou. To je vlastně můj cíl, mít tady závorku, ve které je dvojčlen a ta závorka je celá na druhou. A první, než se do toho pustíme, tak bych ještě doporučil si vytknout tu dvojku z těch prvních dvou členů. Takže tady dostaneme toto. No a teďka se soustředíme vlastně na vnitřek té závorky. Máme zde paralelu mezi tímto vzorcem a touto závorkou, kdy já bych tady rád měl na třetí pozici číslo, které by odpovídalo tomuto vzorci a já bych ho potom mohl takhle zavřít. OK, evidentně tady Ačko je X. -ko. Když se podíváme na ten prostřední člen, tak pokud Ačko je X, -ko, tak co musím dosadit za B, abych tady měl 2X? já už tady vlastně 2X mám, takže tady potřebuju pouze jedničku. Takže B, evidentně, je jednička. No a abych tady měl ten vzorec kompletní, tak tady potřebuji mít ještě to B na druhou. B je jedna, takže jedna na druhou je jedna. Fajn. Teďka ale bacha na to, že jsem si tady přičetl nějaké číslo jen tak ze své zlovule. Což dělat nemůžu. Jo, já nemůžu měnit hodnotu toho výrazu jen tak, takže tady musím zase odečíst to samé číslo, abych si ten výraz neměnil. Teďka ale druhé bacha. Mám tady číslo před závorkou. Takže kdybych tu závorku roznásobil, jo, 2x na druhou minus 4x plus 2, tak vidím, že já jsem nepřičetl jedničku, ale já jsem vlastně přičetl dvojku jo, díky té dvojce před závorkou. Takže vidím, že jsem přičetl dvojku a to znamená, že tu dvojku musím zase odečíst. Tady máme ještě minus 1 úplně z úvodu toho vztahu. No a teďka vidím, že já tu funkci můžu zapsat jako y rovná se dvakrát x na druhou minus 2, x plus 1 minus 3. A to, co chci teď udělat, je stáhnout ten vzorec z toho rozepsaného tvaru na ten vzorec se závorkou na druhou. Hnedka si vysvětlíme, k čemu mi je to dobré. Takže tady bude x minus 1, to celé na druhou. K čemu mi to je? Jde o to, že z tohoto tvaru se velmi snadno odečítá poloha vrcholu té parabole. Vlastně pokud ta parabola má tvar účka, tak vlastně spodek toho účka tomu říkáme vrchol. A vrchol je tady tenhle ten bod. Polohu vrcholu najdu z té logiky, že já vidím, že ten vrchol je u té paraboly jakási minimální hodnota. Tady tato závorka je na druhou a tím pádem bude vždycky kladná. A nejmenší hodnotu ta závorka může nabít tehdy, pokud bude nulová. Co musím dosadit za x, aby ta závorka byla nulová? No, jedničku. Když tady dosadím jedničku, tak ta závorka bude nulová. A když ji tam dosadím, tak jakou hodnotu bude ten bod mít? No, tady bude 0 minus 3. Takže takhle poznám, že vrchol má souřadnici 1 na x, minus 3 na y, a tady máme vrcholové. Protože před touto závorkou, je plus, není tady minus, tak vím, že ta parabola bude mít tady takovýhle tvar. Ta parabola má větve rostoucí směrem vzhůru proto, že když budu dosazovat do té závorky buď hodně velká kladná x nebo hodně záporná x, tak to na druhou z nich udělá velké kladné hodnoty. takže čím více jdu od toho vrcholu doprava nebo doleva, tím víc se mi tenhle ten dvojčlen hází velké kladné hodnoty, jo? proto ta parabola má větve takhle. Může se klidně stát, že bychom měli třeba funkci y rovná se minus x na druhou. Takováto funkce by měla taky tvar paraboly, ale obrácený vůči tomu tvaru y rovná se x na druhou, který jsme měli tady. Protože tady to minus mi z každé kladné funkční hodnoty udělá hodnotu zápornou. Takže vidíme, že to číslo, které mi stojí zde, což je vlastně v tom obecném předpisu kvadratické funkce to Ačko, mi rozhoduje o tom, jestli ta parabola roste takhle nebo takhle klesá. Význam toho koeficientu A si můžeme ukázat na regulárních grafech, kdy a, Mám tady tři paraboly. Tady ta modrá je y rovná se 3x na druhou. Tady ta červená je y rovná se x na druhou lomeno dvěma. A tady tato fialová je y rovná se minus x na druhou. Vidím, že hodnota toho koeficientu a nejenom rozhoduje o tom, jestli ta parabola míří nahoru nebo dolů, ale taky mi ovlivňuje rozšíření té paraboly čím vyšší to Ačko tady máme, tak tím ta parabola je uší. Jo, naopak tady máme jednu polovinu, x na druhou, a vlastně tady ta parabola vidíme, že je nejširší. Dobře to pochopíme na příkladu x rovná se 2, jo, protože když to dosadíme do této funkce, tak dostaneme minus 4, jo, tady. Když dosadíme dvojku zde, tak 2 na druhou je 4, děleno 2 jsou 2, takže tady ta hodnota je trochu menší. No, a tady ta úzká, tak tam ten bod ani nemáme, protože 2 na druhou je 4x3 je 12, je on někde tady hodně vysoko, takže vidím, že mi ovlivňuje tímto způsobem ty funkční hodnoty, vlastně rozšířuje nebo zužuje tu parabolu. Co se týče významu toho koeficientu B, ten je takový hodně těžko specifikovatelný, on má vliv na to, jak se ta parabola posouvá. Každopádně hodnota toho koeficientu C nám dává informaci o průsečíku té funkce s osou y. Průsečíky s osou y se totiž řeší tak, že do té funkce dosadím za všechny x 0, protože body na ose y mají x souhradnici nulovou. No a když tady za toto a toto dosadím nulu, tak mi tady zbyde pouze to c, a to je teda hodnota toho průsečíku s osou y. Takže vidím, že tady má ručně dělaná parabola má celkem dost velké mouchy, protože tenhle ten bod má mít souhranici minus jedna. Ale nepovedlo se. Nevadí? No a když už jsme u těch průsečíků, tak si můžeme spočítat i hodnoty souřadnic průsečíků té funkce s osou x. Jo, protože to je taky celkem častá úloha. Jak na to půjdu? No, stejně jako na všechny průsečíky s osou x, protože ty průsečíky mají nulovou y souhradnici. Takže Vemu tu funkci a za y do ní dosadím 0. Takže 0 rovná se 2x na druhou minus 4x minus 1. A to, co tady mám k řešení, je kvadratická rovnice. Na řešení kvadratické rovnice máme známý vzorec. A když do něj dosadíme, tak co nám tady vyjde? V té odmocní je vlastně 16 minus minus je plus, 16 plus 8 je 24, takže v té odmocně vyjde 24. Ta by se dala nějak částečně odmocnit, takže 24 je vlastně 4x6. Tu čtyřku bych mohl vlastně vytáhnout ven, takže bych měl dvě odmocniny z šesti. No a teďka by to možná šlo ještě nějak podělit tou čtyřkou. A, takže tady by byla 1 plus 1 polovina z odmocniny z 6. Vyšly nám tedy dva kořeny. Jeden 1 plus polovina z odmocniny z 6 a druhý 1 minus 1 polovina odmocniny z 6. To, že ta čísla vyjdou tak hnusně, no hold, to se sem tam stává. Takže teďka už vím, že hodnota tohohle průsečíku je 1 plus 1 polovina odmocniny z 6, Tady tenhle ten má souřadnici 1 minus jedna polovina odmocně z 6. Víme už tedy, jak parabolu zakreslit, jak najít její vrchol, po případě zjistit průsečky zo sama. A nakonec bychom si mohli ještě popsat vlastnosti kvadratické funkce. Na začátek bych zmínil, že definiční obor kvadratické funkce není ničím omezen. Já tady za x můžu dosadit cokoliv. Není tady žádný zlomek, žádná odmocnina, žádný logaritmus, to stejně ještě nevíme, co je, ale není to tady. Takže můžu dosadit, co chci, nejsem ničím omezený. Obor hodnot na druhou stranu už omezený je. Já úplně nemůžu říct, čemu se rovná obor hodnot, protože to je funkce od funkci. Protože víme, že třeba tyhle ty dvě funkce mají obor hodnot od nuly do nekonečna, tady ta spodní má od nuly do minus nekonečna. Jo, tady je ta posunutá parabola zase trochu jiný. Takže je to různé, ale obecně platí, že ten obor hodnot je nějak omezen. A taky vlastně můžu říct, že kvadratická funkce je omezená. Některé typy kvadratických funkcí můžou být sudé, třeba všechny tyhle ty tři jsou symetrické podle osy Y, takže sudé jsou. Ale ve chvíli, kdy už tu parabolu posunu jenom kousek doprava nebo doleva, třeba jako toto, tak už ta funkce sudá není. Rozhodně ale kvadratická funkce nikdy nemůže být lichá, taky se její chování nějak neopakuje, takže rozhodně není periodická. Část té kvadratické funkce klesá, část zase roste, což má za následek to, že kvadratická funkce není prostá. Když si vyberu třeba y4, tak tomuhle y náleží dvě hodnoty x, jo, takže vidíme, není to funkce prostá. A ještě bych zmínil, že každá kvadratická funkce má svůj extrém, což je její vrchol. Buď se jedná o minimum, když ta parabola je natočena takhle, nebo když ta její ramena takhle klesají, tak je vrchol maximum. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se!